Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 13, nadepsanou B2 a začneme prvním cvičením. Zadání vypadá jednoduše, přečtěte, počítej. Tak budeme počítat nějaké příklady, takové známe, ale tady nám vznikne nějaký nový příklad a ukážeme si to na dopočítadle. No. Pro jistotu si to necháme vysvětlit matýskem tady v té animaci. Tady máme animaci a pustíme si, takže tuška nám ukazuje ten první příklad. Tak ten první příklad si představíme a ukážeme, jak ho vyřešit na dopočítadle. 9, devítkový pásek, co s ním přesuneme od nuly na začátek do počítadla. Dál musíme zjistit, kolik chybí do 10, protože ten růžový rámeček je vždycky 10. No, a potom budeme ještě zjišťovat, kolik chybí do 11. No a tu jedenáctku si pěkně označíme matýskem, ten tady ručičkou takhle ukazuje na tu jedenáctku. Takže jdeme dopočítávat 9 a kolik chybí do 10? 1, protože se nám tam přesně vešel jednotkový pásek. Jedničku dopíšeme tak, a pokračujeme dopočítáváním do 11. Takže tady tohleto malinké místo opět zaplním jednotkovým páskem. Takže 10 a kolik chybí do 11? Jedna. Tohle už jsme dělali. A co s tím dál? My tady máme druhou část toho příkladu. Tady je svorka, která nám ukazuje, že máme ty dva jednotkové pásky dát dohromady a nahradit je jedna plus jedna rovná se dvě. Aha! A on mi vlastně tady vyšel nový příklad. 9 plus 2 a protože jsem s Matýskem vůbec nehnul, rovná se 11. Jo takhle, takže já už vím, že 9 plus 2 rovná se 11. Tak se ještě podíváme na další příklad. Od devítky budeme dopočítávat až ke 12. Takže 9, devítkový pásek, položíme na začátek, Dál budeme dopočítávat do deseti. No a tentokrát budeme ještě dopočítávat do dvanácti. Takže Matýsek přiběhne sem ke dvanáctce. Jo, už běží, paráda. Tak, jdeme dopočítávat. 9 a kolik chybí do 10, semhle sem se vejde 1, já už tam jde, a teďka 10 a kolik chybí do 12, jo, musíme tu jedničku také zapsat, pardon, 10 a kolik chybí do 12, sem se vejde dvojkový pásek, ano, zapíšeme, a píšeme tam tu dvojku. No a teď to kouzlo. Tyhle dva pásky nahradím jedním páskem. Takže 1 plus 2 rovná se 3. A já vím, že 9 plus 3 rovná se taky 12. Přesně jako v tom příkladu nahoře. 9 plus 3 rovná se 12. Fajn, tak to by stačilo jako ukázka. Vrátíme se a zkusíme vyřešit. Tak, jak to bylo tady 9, do 10 1 a do 11 také 1. Tady to máme znázorněné na tom dopočítadle. No a teďka tohle nahradíme jedním páskem. 1 plus 1 rovná se 2, takže 9 plus 2 rovná se 11. Další, co jsme si ukazovali, 9 plus 1 do 10 plus 2 do 12, nahradíme jedním páskem 9 plus 3 rovná se 12. Takže jsme objevili další příklad nový. Takové jsme neměli. Tam v tom příkladu přecházíme přes desítku. Tak pojďme na další příklady. A jeden zkusíme ještě společně. A potom to vyřešíte samostatně. Tak, od 9 do 13 9 plus 1 rovná se 10 a do 13 další 3. Jaký nový příklad mě vznikne, když tady nahradím jedním páskem 9 plus 4. Takže 9 plus 4 rovná se 13. Rozumíte, jak budete pracovat? Já si myslím, že ano, tak prosím přerušte video, dořešte cvičení a potom si společně porovnáme ta řešení. Tak jdeme na to porovnávání. Vememe si to řešení, ukážeme si. Tak, to první jsme udělali dobře. Jedeme dál. 9 a do 18 do 10 1 a ještě do 18 8. No a teďka jste sloučili, dali dohromady 1 plus 8 a vzniknul mám nový příklad 9 plus 9, ale vy víte, že 9 plus 9 je 18. Tak, druhý sloupeček od 9 do 17 přes desítku 9 plus 1 plus 7 a vzniknul nový příklad 9 plus 8. A vy už víte, že se to rovná 17. Tak další 9 plus 1 plus 4 rovná se 14. 9 plus 5 rovná se také 14. Zkontrolujeme si poslední sloupeček. 9 plus 1 plus 5 rovná se 15. Dáme dohromady 9 plus 6 rovná se. 15. 9 plus 1 plus 6 rovná se 16. Dáme dohromady 9 plus 7 rovná se 16. Takže jsme v tomto cvičení objevili několik nových příkladů na sčítání 9 plus. 9 plus 7 rovná se 16, 9 plus 6 rovná se 15, 9 plus 5 rovná se 14, 9 plus 8 rovná se 17. 9 plus 9 rovná se 18, 9 plus 4 rovná se 13. No a ještě ty dva příklady. 9 plus 2 rovná se, kdo si pamatuje? Výborně, 11 a 9 plus 3, kdo si to pamatuje? Rovná se 12. Tak fajn, máme objevené nové příklady a můžeme se pustit do dalšího cvičení.